OK, je na čase se trochu protáhnout. Konečně. Kdo bude stíhat, může jít s náma, OK? Jdem na to. 150 let jsem čekal na startovní čáře. Zahřál jsem mi motor a teď kurva čekej velkej sáže. Mám tak přetáhlý hlasivky, že musím na masáže. Zima ve studiu je můj habitat, žádný pláže. Rozsuzeme bedny, 10 sekundo, teď to začne házet. Musíme mě zaslím, doufám, že mi nehodláš překážet. Budu dělat co chci, mě už žádná píča nerozkáže. V hubě a mezi nohama mám zbraně velký ráže. Teď je potřeba to rozjet na plný oprávky. Můj rap metr je vytočenej, má vysoký obtáčky. Nechci už slyšet žádný další školácký pohádky. Prosím tě, nechej si pro sebe svý teplý poznámky. Přišel jsem udělat velký příběh, more, víš ne? Přišel jsem udělat příběh, dám to na všech místech. Přišel jsem udělat příběh po 1000 týdnech. Přišel jsem udělat příběh husem v rukou, páně. A co na to těší? Jsem jak Benny Kristo, píčo, nemusím nic řešit. Kdo je tu nejlepší? Stojím v garáži, mou otázkou je, kde seš ty? Vyhrnu dveře do baráku, prolám každej kouden, naběž svak. Co mi je do tvýho midra, konečně sem nechci, budu toho dost udělat. Moje plíce plný tabaku, nejde přečíst, voli smrdí a překlad. Smrdí teprv na začátku, budeme zvyšovat tlak. Mimo ní jsou šutí, mají rádi banany. Dovážíme to z Česka, nemusíme být s panami. Dva smrdí ve studku, umí dobře hrát na varany. Každej nástroj pupuje, to jebu všechny Pražany. Být jak kunda, čím rychleji, tím to jde víc hladce. Nemůžu za to, jsem předurčený determinace. Bůh mi nadělil chlupatou prdel a slušný klacek. Tobě táta doma dělá skincare a chodíš v masce. Tohle není koncert, tohle je pičo, celodenní akce. Tohle je pouť světa rapu a my jsme tady ta atrakce. Jedu jak promazaný stroj a nečeká mě deaktivace. Jsem spocenej jak tlustřov po těláku, chybí mi hydratace. OK, dostanu zjeba, že tenhle ten text, co to je za shit. Roztrhl se mi ještě se slovy a teďka mi ta piča nejde zašít. Až mi dojde magazín, přehodím řazení a můžeme začít. Omlouvám se za stršení, ale pomalý tracky mi už nestačí. Chodím po pokoji jak skurvenej průvodčí. Vykládám karty na stůl a nikomu nelžu do očí. Když vidím slabý konvod, tak tu konverzaci otočím. Ale na jídlo slyším, jsem jak podplacený rozhodčí.